kde je břeh, kolik je ven, kde byl břeh? Ta cesta prostě šla kolem těchto. Jo? Takže tu byla cesta, to už je jo, venku. Ta cesta už... je až dozadu, takže to je ani na té straně nejde vidět. Aha. A bože, co se do ní vleva, nebo... Co to ona chce? Co to je?